Dobře, paní Kunešová. Hlavně zachovejte klid. Jako profesionální strážce zákona dohlednu na to, aby byl pachatel dopaden a váš majetek vám byl navrácen. Nic moc nevzal. Jen 3 balení laxativ. Co to je? Běžné projímadlo. Projímadlo? Ten zloděj vám ukradl projímadlo? Tady. Měla jsem tady 3 balení. Teď je budu muset zase objednávat. A nic jiného nezmizelo? Jiné léky, peníze, vybavení? Ne, jen to projímadlo. Dobře, já to zaeviduji a pokusím se pachatele vypátrat. Dneska se člověk nemůže cítit v bezpečí ani v lékárně, vidíte? To jo. Tak jestli to všechno, paní Kunešová? Kriminální živli řádí všude kolem. Nic jim není svaté. Ani projímadlo. Dobrá. Jakmile něco zjistím, určitě se vám ozvu. Naschledanou. Pane strážmistře, buďte opatrný. S těmihle lidmi člověk nikdy neví. Případ se nám začíná rýsovat, strážmistře Štrosi. Typuji zločin ze žárlivosti. Mrtvá nevěsta, mrtvý ženich. Skonali sotva si řekli ano. Ne. Ne? Ano. K úmrtí zřejmě došlo až zde, u tabule. Vrah zřejmě použil otrávený pokrm. Zadržte Štrosy! Pohleďte. Stopky ukazují jasně. Ale pane komisaři Majere, to znamená, že vrahem je zahradník. Sadistický sadař. Vraždil ze zhrzené lásky s použitím otráveného ovoce. Naštěstí ho bude snadné v zahradě vystopkovat. Napadá mě, že ti dva jsou jedni z mála, kterým se podařilo dodržet slib, dokud nás smrt nerozdělí. Váš vždy pozitivní pohled na věc je v tomto případě přece jen poněkud depresivní, strážmistře. Už se těším na zatýkání, jako na tu třešničku. Jako na tu třešničku na dortu. Nože, vzhůru zahradníkem. Zaza. Já vím, chtěl jsem nám ušetřit čas. Takže vám chci slavnostně oznámit, že náš fotbalový tým je po krátké pauze opět připraven k fotbalovému zápasu. Tady Matěj minulou sezonu kopal divizi za Slavičín. A nyní se rozhodl vrátit a pomoci nám vzkřísit náš protirovský klub. Do 3 let hodláme postoupit do krajského přeboru. No, jelikož přátelské utkání s týmem Brehové proběhne zítra, tak poprosím hráče, aby se odebrali ke spánku, ano? A vy všichni ostatní, přijďte nás podpořit zítra. No, tak jsem počul, že budeme hrát proti 10. Tak to jste slyšel špatně. Je nás 11 a máme posilu z divize. Z divizie? Tak to, aby jsme se začali bát, chlapci, ne? Ale vás je nějak málo, ne? Brankár je v službe, dorazí neskôr. V minulej sezóně pustil iba 6 gólov, tak som zvedavý, či ho tá vaša posila dokáže prestreliť. Nič, dajme štamprlík, ne? To snad ne před zápasem. Borovičku pre všetky! Pánové, tady som si dovolil pripraviť malé občerstvení. Je to domácí výroba, tak ochutnejte. Lobásky jak víno. Jo. Co? No. Nič vzlov, ale... Tu na Morave ste nikdy nevedeli robiť poriadne klobásy. Počkaj. Toto na kraje. To sú najlepšie klobásy na Slovensku. Nič zlom. Dobro, nie za mňa, to klidne nakrájim, ale... Ale potom mi popravde řeknete, ktorá je lepší, jo? Co je ti? Strašne mne bolí břicho. Ne. Oh, ne. Oh.
No, tak to je konec. Kde tě to bolí? Úplně všude. Já mám pocit, že mám blíže ve střelce. Zavolejte sanitku rychle. Ne, to je dobrý, to přejde. Vy. Ty. A co? Musíte zítra nastoupit. V žádném případě. Musí nás být 11. Musíte nastoupit, kdyby to Matěj nezvládl. Já jsem policista. Musím budit respekt. Se nehodí, aby strážce zákona běhal spocený po hřišti. Tak jsem tu. No to je náš brankář! Lubo Ostrý! Lubo Ostrý! Lubo Ostrý! Lubo Ostrý! Můžu hrát v útoku? No jistě. Bylo mi řečeno, že jste bolestí téměř upadl do bezvědomí. Říkal, že má pocit, jako by měl břiše ve třelce, doktor. Děkuju za upřesnění diagnozy. Už je to vážně lepší, je pravda. A teď se bojí domů, ale lehnout si. Pojedete do nemocnice. A je to nutné. Doma bych se dal dohromady taky. Nevím, kolik máte za sebou semestrů medicíny, ale já mám rozhodně delší praxi, takže o tom, co je nutné, budu rozhodovat já. V nemocnici mají lepší vybavení. Pokud jste něčím intoxikován, postaraj se o vás. Do zítra to bude dobré, uvidíš. Hlavně se pořádně vyspí před zápasem. Bolí ho břicho. Zrovna teď? Před zápasem, to snad není pravda. Myslíte si, že je to otrava, doktore? Já si nemyslím nic. Pracuju s fakty, proto jsem ho poslal do nemocnice, aby ho vyšetřili. Je možné, že jde o nějakou formu otravy. Rozhodně nedoporučuji nikomu cokoliv nadále v této restauraci konzumovat. Za tuhle klobásu já ručím životem, strážmistře. No podívejte se. Aha, to je prvotřídní kvalita. No, doktore, tak řekněte, že tahle klobáska nikoho nezabije. Jistě, kromě zvýšeného krevního tlaku, chronických srdečních a plicních onemocnění, rakoviny, střeva, žaludku, je to to úplně nejzdravější jídlo, jaké můžete jíst. Ale já ručím za všechno, co se tady servíruje. Ten kluk prostě musel něco zblajznout už doma. Nežvaň takový nesmysly. Co asi by mohl Matěj u nás doma sníst, co? Prostě mu nesedla ta slovenská kořalka, no. Slovenská kořalka. Jo, a zítra budeme určitě potřebovat na hřišti doktora. Nechtěl byste? Nechtěl. Vždycky, když by nám jako vzfaulovali hráče, tak vy byste běhal na hřiště a stříkal jim na nohy takovým tím sprejem. Neběhal, nestříkal, nashledanou. No, já bych vám mohl učit dres týmu a nalepili bysme na něj takový červený kříž a... No, tak na zajtra je šok. Teda, ak sa nebojte. Měl bych. Ak sa vám podarí dať mi čo i len jeden jediný gól, takáto fľaša bude vaša. Dobrý den. Ahoj, Tomášku. Ahoj, Tomášku. Je ti něco? Ahoj, mami. Co tady děláš? Taky si můžu třeba někam zajít, ne? Sama. Pane majore Hrubý, kde si tady berete? Přijel jsem se na vás podívat. Jenom tak? Prosím tě, nech pana majora aspoň vydechnout, když přijel na dovolenou. Jo, jasně. No. Počkej, jak to víš? No. Ano, pan major mi dal vědět, že by tady rád strávil dovolenou. Co tě to pořád zajímá? Nechceš si tohle vypít někde s kamarádama? Já nemůžu pít, mám zítra zápas. Zápas v čem? Ve fotbale. Ty, Tomášku, teď tobě fotbal nikdy nešel. Ty si nepamatuješ, jak se ti vždycky všechny děti smály. Právě proto musím domů. Musím si něco nastudovat. A neříkej mi, Tomášku. Tak to se asi půjdu podívat. Kam? Na fotbal. Já tyhle vesnický zápasy miluju. Aha, ano. Půjdete taky?
No, když tam hraje syn, tak... Jo, to bych asi měla, že? No. Tak to půjdeme spolu. Je dobrý večer, Lucie. Co vy tady tak pozdě? Na procházce? Dobrý večer. Ne, byla jsem u paní Nové pro mléko na snídaní. Aha, tak to já vás nebudu rušit, ať Rozárka nečeká. Rozárka už spí? A co vy? Vy jste ve službě? Ne, já spěchám domů. Já zítra mám fotbalový zápas. Vy hrajete fotbal? To jsem nevěděla. Já mám fotbal strašně ráda. A fotbalisti se mi líbí. Třeba Ronaldo. Tak já už vás nebudu zdržovat. Dobrou. Dobrou, budu se těšit. Počkejte, Lucie. Jak jste říkala, že se jmenujete váš oblíbený fotbalista? No, Cristiano Ronaldo. Vy ho neznáte? Vždyť je nejslavnější na světě. Jasně, že znám. Jenom se mi ty jména zahraniční hrozně pletou. Tak dobrou. Dobrou. Neměl byste pít, když máte zítra zápas? Co to smrdí? Smrdí? Dělám ti snídaně, abys měl sílu na ten svůj fotbal. Mami, jestli tohle sním, tak to budu sbírat z hřiště ještě po zápase. No, tak se pořádně najez, snídaně, to je základ. A kde vytrháš ty kytky ze zahrady? Už jsem ti to říkal. Ty jsi nějaký úzkoprsý. Tohle už dneska nikdo neřeší. Mami, jsou to drogy. Jsou to kytky. Marihuana je na seznamu zakázaných látek. Klidně ti ten zákon nenesu přečíst. A hlavně, ty pořád zapomínáš, že my nejsme obyčejní lidi. Můžeš mě vysvětlit, v čem my dva jsme neobyčejní? Já jsem Polda, tak to pochop. Jsme pod dozorem. Já můžu mít spoustu nepřátel. Zločinci se mstí, když je někdo dostane za mříže. Koho ty jsi dostal za mříže, Tomášku? Neříkej mi Tomášku. Prostě... Matka policajta nemůže být výrobce drog, chápeš? Chápu. No, tak se hlavně najez, aby si nezmeškal ten zápas. Zápas. Já předtím ještě musím do laborky.
Karle. Je to všechno v hajzlu. Zatraceně. Tak to nebylo, těmi panáky. Pane správce, a nevšiml jste si něčeho podezřelého, když všichni přišli? Ani ne. Já myslím, že všichni byli v pořádku ráno. Blbě se jim udělalo teprve, když vylezli ze šaten těsně před hvizdem. A všem najednou? Víceméně, teda. Všem našim. A Slováci se jim hned začali smát. Jasně. Všechno to do sebe zapadá. Škoda, že se všetci posrali už před zápasem, že? Klud, chlapci, klud. Matěj je pořád ještě v nemocnici. A teď ještě tohle. Myslel jsem si, že si dneska zkusíme novou taktiku. Nevadí, pozrite. Dáte se dokupy, ozvíte se a můžeme to zopakovat. Tak díky. Ne tak rychle. Nařizuji vám odstavit autobus. Všichni budete podrobeni výslechu. Moment. Já jsem tiež policajt, rovnako jako vy. Mňa vypočúvať nebudete. Ani nikoho tuto s chalanou. Povedzte nám, z čeho nás podozrievate. Podle mého dosavadního šetření to vypadá, že se někdo pokusil fotbalové mužstvo Protějova otrávit. Čo s tím máme my spoločné? Podezřívám vás z toho, že jste k otravě použili projímadlo, které někdo z vás odcizil z lékárny paní Kunešové. Otrava ukradnutým preháňadlom. Ďalší prípad skvelého strážmistra Topinky uzavretý. Gratulujem. Jenom se smějte. Nejdřív jste si to vyzkoušeli na Matěji Brůškovi, a? Kterého se bojíte nejvíc. Proto se mu udělalo zle. Proto ho odvezla sanitka. Vy jste se úplně zbláznili však, Topinka. A potom jste se dozvěděli, že mám jako náhradník nastoupit já. Spanikařili jste. A rozhodli jste nakonec otrávit celé mužstvo. A nebylo by jednoduchšie otrávit len vás? Čo by jsme z toho mali, keby se zrušil zápas? Najmä, jak bylo vopred jasné, že víťazstvo je naše. Áno, presne to. Čo? Chtěli jste mít jistotu. Nevěřili jste si proti nikomu z nás. Ako mi potom vysvětlíte, že právě vám nič nie je? Keď tvrdíte, že někdo se pokusil otrávit celé vaše futbalové mužstvo. Jak to jako myslíte? Máte pravdu, Topinka. Někdo zjavně nechcel, aby se zápas hrál. Kto asi? No, to se právě musí vyšetřit. Dovolte, já se o to pokusím. Nemohl to být například někdo, kdo se bál, že se strápní před nejlepším brankárom široko daleko? Jako kdo? Někdo, kdo mal hrát v útoku. Chcete tím naznačit? Otrávit celé futbalové mužstvo. Len kvůli tomu, že mám strach. Kruté. Víte, čeho jste se dopustil? To je křivého obvinění. Odvolejte to. Ani náhodou. Okamžitě to odvolejte. Odvolejte to. Ani náhodou. Okamžitě za křivé obvinění půjdete ke komisi. Tohle je křivé obvinění. Ale aha, on spadl, no tak mu pomůžeme vstát. Jeďte ho. No tak, víte, blbněte. Dopouštíte se přes dubku. To je útok na veřejného činitele. No tak, chlapci. Oba, proboha, co se to tady děje? Oni už začali? Skoro bych se odvážil tvrdit, že dneska fotbal neuvidíme. Aha. A není to třeba jenom nějaký předzápasový ceremonie? Já bych spíš řekl, že to je obyčejná vesnická rovačka. No tak to bychom měli Tomáškovi pomoct. Ale však on si poradí. Je to profesionál. No vidíte, já se těšil na pivo a na klobásu. No tak, ale nic. Co nic? No, myslela jsem, že jak jste mluvil o té klobáse, že byste třeba mohl večer k nám přijít na večer. Já bych rád, ale ne, rád bych obtěžoval. To neobtěžujete.
Já bych stejně vařila, tak toho uvařím o trošku víc. Tak dovednu to. Ale neříkejte nic velkého, prostě jenom normální večer. Budu se těšit. Chlapi! Stop! Dobrý deň, volám z poverenia pána strážmajstra Topinku. Pán strážmajster nemôže, ale je to neodkladné. Pán strážmajster je u doktora. Bol zranený pri výkone služby. Ještě jsem na vás nesáhnul, tak laskavě přestaňte řvát. Promiňte, doktore, je to reflex. Pardon, z laboratoria odkazujú, že v tých vzorkách nič nenašli. Děkuju za uvěření, Ireno. Takže je to jasné. Otrávili je tím druhým modlem. Uvědomujete si laskavě, že nejste ve své policejní kanceláři a slečna Bezáková není vaše asistentka, nýbrž zdravotní sestra, která pracuje pro mě, za což ode mě pobírá plat? Mluvám se, doktore, ale jsem uprostřed vyšetřování. Tady jde kolikrát o minuty. Jasně, já klidně počkám, já nikam nespěchám. Mně o minuty nejde, tady jde jen o vaše zdraví, že? Promiňte, je to se mnou hodně vážné. Postavte se. Máte štěstí, není vám vůbec nic. Máte jenom drobnou odřeninu na zápěstí, mohu vám na to dát náplast, ale já si myslím, že to nemá cenu. Pane doktore, musím podepsat revers. Jsem uprostřed vyšetřování a nemůžu si dovolit sedět u doktora. Nemusíte podepisovat vůbec nic, klidně můžete jít. Slibuju, že na sebe dám pozor, abyste z toho neměl nepříjemnosti. Teď musím urychleně do nemocnice, za našima. Počkejte na mě v čekárně. Prohlednu ostatní a do nemocnice zajedu s vámi. Provedu. Další. Pojďte, usaďte se. Zdá se, že ve vzorcích stolice byly u pacientů skutečně nalezeny stopy laxativa. Bingo. Takže ten zloděj tím projímadlem otrávil celé mužstvo. Je to tak, doktore? Víte? Je to běžně užívané projímadlo, má ale při nesprávném dávkování velmi silný účinek a může způsobit i otravu. Nechápu ovšem, jakým způsobem podat tak velkou dávku celému mužstvu najednou. Já mám podezření, které vám zatím ovšem nemůžu sdělit. Policejní tajemství, chápete? Myslíte si, že to udělal soupeř? Jmenovitě váš kolega a rival Lubomír Ostrý. Jak to víte? Lékařské tajemství. Matěje Brůžka přivezli včera, je na 107. Zbytek týmu je na pokojích 113 a 116. Já si budu promluvit s Matějem. Tím to celé začalo. Doktore, zatím nikomu ani mouk. Bál jsem se, že je to infekce. Ale takhle budeme moc klidně hrát už příští víkend. To nevím, tati. No. Dobrý den, starosto. Dobrý den. A vám už líp? Tak jsem tu od včerejška. Tak jsem si dal trošku dohromady už. Někdo sabotuje můj tým. Strážmistře, měl byste toho lumpa najít a sebrat ho. Zrovna na tom pracuju. Je. Nevyhrožoval vám někdo z Brehovských včera večer v hospodě? Tak jedna věc byla opravdu divná, víte? Jak se všichni chtěli družit? Co je na tom divného? No tak dovedete si představit, že by Barca přijala do Madridu a Benzema šel s Messim na panáka. Já nevím. To se ve fotbale nedělá? Ne. Ne, když berete fotbal vážně. No. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, pane doktore. A
Je to jedno laxativum, žádná infekce. Všichni budou v pořádku. Vy můžete jít domů rovnou. Podle lékařské zprávy se u vás žádné projímadlo nenašlo. Aha. A proč mi bylo tak špatně teda? Možná vám skutečně jenom nesedlo něco z toho, co jste včera večer snědl. A nebo to bylo psychosomatického původu. Stres, vypětí před zápasem. Slyšíš, Maty? Člověče, nemůžeš být taková slečinka. Brehováky můžeme rozmíst na kopitech, kdy se nám zachce. Zbytek pacientů bych tu nechal preventivně do zítřka. I po propuštění doporučuji klid, žádný sport. Doplňovat vlákniny, vitamíny, hodně pít. Samozřejmě. Ano. Spolehněte se. Jedete se mnou? Ale spěchám. Já si tady potřebuji ještě něco věřit. Matěj. A nenapadá vás nic, po čem by vám mohlo být tak špatně? A nevšimli jste si včera večer v hospodě u Brehováku něčeho zvláštního? Ku příkladu úplně namátkou třeba Lubomír Ostrý. Co je s ním? Tak nebylo na něm nic podezřelého? Podezřelý je akorát to, že ho chtějí do brány. Je děravý jako řešeto. Víte, ptám se vás na Lubomíra Ostrého, protože si myslím, že v tom má prsty. Proč myslíte? Tak pokusil se nejprve zneškodnit našeho nejsilnějšího hráče, ale pak zjistil, že máme adekvátní náhradu, vlekl se a rozhodl se pro jistotu vyřadit celé mužstvo. A to je závažné obvinění. Můžete to nějak dokázat? Právě potřebuji, abyste si vzpomněl na cokoliv, co Ostrý ten večer v hospodě dělal. Celý večer naléval panáky. Z těch to nebylo. Něco jiného, do čeho by mohl to projímadlo dostat? Fakt nevím. Já jsem nejet a pil jsem jenom pivo. No a teď je nejdůležitější porazit Brehováky. No, podívejte, vymyslel jsem systém zdvojeného útoku. Jakmile se zaútočí, tak záložníci nabíhají ze strany a pomáhají plně útoku. Já potřebuju, aby jezdili jako myši po celém hřišti. Teď pořádně, no, jenom. Nahoru pořádně. No, ten lifting víc, rychlejc, no. No, tak. Takže, jestli si dobře vzpomínám, pane Veverko, tak jste říkal, že všem hráčům se udělalo špatně, až když vyšli ze šaten. No, no. Pořádně nahoru. A, no jistě. A ruce, dopředu. Tak vidíš, že trpím. Trpíš, ne? No tak pojď to zkusit ještě jednou. Co je to za lave? To já sem dávám vždycky, aby se měli před zápasem čeho napít. Teda jak našim, tak hostům. A kdy jste se ty lave dal? To já to sem dávám vždycky večer, když nalajnu hřiště, abych měl ráno klid. Takže tyhle láhve tady byly od toho večera před zápasem. Ano. Jsou to pořád ty láhve? No, to já to tady nechávám, když se to nedopije, abych nemusel pořád lítat do koupelny a zpátky. No. Na nic nezajte. Ničeho se nedotýkejte. Všude můžou být stopy. Prostor může být infikován. Ale to už jste říkal. No, pojďte sem. Pojďte sem. Držte to. A nikoho sem nepouštějte. No, a co oni? No, ty ještě můžou projít. Ale jinak se tenhle ten prostor musí zcela uzavřít. Všude tady můžou být stopy. Já musím do laboratoře. To nevadí, vidím, že spěcháte. Slyšela jsem, že to vyšetřujete. Právě jsem našel klíčový důkaz. Irena říkala, že prý někdo otrávil naše mužstvo projímadlem. Tak má člověk něco vyšetřovat, když se o tom baví půlka protěhova.
Mě tak mrzí, že nebyl ten zápas. Já jsem se tak těšila. Dokonce jsme s Malou udělali transparent. Transparent? No. Co? Na fandění přece. Tomáši, jde to, natrním. No, to by stačilo, Rozi, jo? Koukal jste včera na Olomouc? Na Olomouc? Ne. Celý den jsem byl normálně v Protějově. Já myslím v televizi, na fotbal. Jo, takhle. Tak to ne. Já se vás omlouvám, já už budu muset jít. Nezlobte se. Je to velmi naléhavé. Tak co to bude, až to bude? Jenom takové normální jídlo, já, které vařím běžně. Doufám, že nečekáte nějaké zázraky. Ne, ne, já jsem skromný strávník. V práci máme jenom kantinu. Doma si nevařím. Mm-hmm. Ahoj, mami! Jsem tady. Zdržel jsem se v laboratoři. Ahoj. No ne, pane majore. Dobrý večer. Dobrý. Jste mě přišel zkontrolovat, jak jsem postoupil s případem. No... Co to je? Nic, dej to sem. Chtěli jsme tady s panem majorem v klidu povečeřet. Mám pár čerstvých postřehů k případu. No, ale já nevím, o kterém to mluvíte. No přece ta fotbalová sabotáž. Aha, tak... To mi asi něco uniklo. Vy myslíte, jak se tu pár lidem udělalo špatně od žaludku? Jo, přesně. Pár lidí. Ano. A shodou okolností z našeho fotbalového týmu. No není to náhodička? Ale vy myslíte, že to někdo udělal úmyslně? Já si to nemyslím. Já to vím. A dokonce mám i dost jasnou představu o pachateli, ale o tom až později. Ano, správně, protože teď je čas na večer. Je to silné projímadlo. Co to povídáš, Tomáši? Vařila jsem to skoro 2 hodiny. Někdo ho přimíchal do láhví s pitím v šatně našeho týmu. Jo. Tak díky. Na zdraví. Na zdraví. Zítra mi přijdou výsledky z laboratoře. Potom uděláme rekonstrukci. To by mě docela zajímalo. Myslíte, že bych se mohl zúčastnit? Mi bude ctí, pane majore. Naservíruju vám toho pachatele přímo na zlatém podnosu. Ale teď servíruju já, Tomáši. A mám jenom 2 porce, protože jsem nečekala, že přijdeš tak brzo. Tak to bude. Pro mě a pro pana majora stačit. Víš přece, že nemůžeš na noc moc jíst. Hrozně tě to nadýmá. To jsou, pane majore, potom hrozné bomby. No to snad není pravda. Jdu ven. Počkejte, počkejte, já jdu taky. Stůjte! Tam nesmíte. Proč ne? Tomáši, už toho opravdu nech. Ne, tam nemůžete, tam nesmíte. Omlouvám se, pane majore. Můžeš nám laskavě vysvětlit, proč? Totiž, protože to... Řádí tam krtek. Krtek? Cože? A tenhle je dost agresivní, ráno mě pokousal. Vás pokousal krtek? Přesně tak. A pak jste šel hrát fotbal? Umím překonávat bolest. No tak já půjdu. Počkejte. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou. A děkuju za pomoc. To bylo ofus. Ty jsi takový vůl, Tomáši, že snad ani nemůžeš být můj syn. Mami, za šíření toxikomanie je sazba až 8 let. Tohle je zkušený policista, který se s tebou nemazal. Nemám slov. Nemáš zač. Takže je toho málo.
Mami? Jsi tady? Příjem, topinka. Rozumím. Potvrdilo se to. Skvělá zpráva. Ano. Udělejte mi kopii. Ještě jednou moc krát děkuju. Jo. A mám tě ostrý. No tak, chlapi, co to je? Za 2 týdny máme první mistrák. Musíme do toho vlítnout. Jedem. Tak můžeme začít? To je na vás, já jsem tady jenom jako pozorovatel. Zdravím. Co ten tu dělá? Strážmistr Ostrý je pro rekonstrukci velmi důležitý. Musel jsem prerušit vyšetrovaně, takže doufám, že jsem nepřišel zbytočně. No nebojte. Bez vás se to tady rozhodně neobejde. Major, čo vy tu? Tak, mám volno. Jsem tu jako soukromá osoba. Jsem zvedavý, čím nás ten šašo pobaví tentokrát. Tak, chlapi, pojďte všichni ke mně. Tak, děkuju vám a poprosím o pozornost. Radši nechoďte do šatny, kde jste seděli před zápasem. Podle všeho je infikovaná. Běžte sem. No moment, ale my jsme před zápasem seděli tady. Jste si jistý, tohle je šatna hostu? No to já přece vím, ale vzpomínám si, že když jsme přišli, tak v šatně, která je normálně domácích, seděli brehovští, tak jsme si sedli sem. Vzpomínáte si, kde seděli? No, to vím úplně přesně. Oni totiž brehovští přijeli o trochu dřív a sedli si omylem do šatny domácích. No, tak máte poslouchat ty řeči, kdo je tady doma, my jsme tady doma. Tak jsem ty cedule takhle prohodil a je to, ne? Ale to snad... Přece nemůžete. Proč jste mi to neřekl dřív? No neptal jste se. Ale kompletně navourává můj hypotézu. Co? Jakou hypotézu, prosím vás? Myslel jsem, že dal někdo projímadlo do lahví však tě našeho týmu. Dovolíte. Moment. Takže vy jste to chtěli hodit na mě, že? Viděl jsem, jaký máte strach. Že bych měl hrát v útoku. Strach? Že vy budete hrát v útoku? Nikdy by som sa neznížil k tomu, že súperovi podstrčím preháňadlo. Nikdy. Tak kdo to tady udělal? No já myslím, že se to brzy dozvíme. Vy jste Matěj Brůžek. Ano. Aha. A vás odvezli do nemocnice večer před tím zápasem. Je to tak, ano. Podle všeho všech 10 hráčů bylo otráveno vodou, která obsahovala projímadlo a vám jedinému v nemocnici stopy po projímadle nenašli. Vycházel jsem z toho, že se pachatel nejprve pokusil vyřadit z provozu tady Matěje, ale použil projímadla málo, když se ani nenašlo, tak potom přitvrdil. Mhm. Vy tady uvádíte, že láhve s vodou jste dal do šatny večer před tím zápasem. Ano. V kolik hodin? No, to netuším, než jsem se šel koukat na telku. Ale bylo to určitě před 10. To ne. To spíš před 8. Před 8. A vy jste mezi 8. a 10. náhodou na hřišti nebyl? Ale jo, byl tady. Cože? No byl tady, jak jsem koukal na telku, tak jsem se podíval z okna a viděl jsem ho, jak jde kolem branky. To vás nezajímalo, co tady dělá takhle v noci? Ne, já jsem si říkal, že si šel před zápasem obhlédnout hřiště. Proč jste mi to neřekl? Neptal jste se. Tak, jak to bylo. Tak dobře, já se vám přiznávám, byl jsem to já. Cože?
Co je to za nesmysl? Chlapi, on nás chtěl otrávit. Já jsem jenom strašně nechtěl, aby se ten zápas konal. A říkal jsem si, že kdyby tady Brehovští byli indisponovaní, že... Zkrátka, že... Jak jsem mohl tušit, že se ty šatny na poslední chvíli prohodí? Takže ty si chcel otrávit nás! Já jsem nikoho otrávit nechtěl. Já, když jsem vás pak v té hospodě viděl, tak mi došlo, co jsem provedl a... Proto jsem sehrál ten záchvat, že mi je špatně. Já jsem si říkal, že nás jenom 11 a že kdyby jeden z nás odpad, že by se ten zápas nekonal. Jenomže pak se tady objevil on. Já bych tu vodu pochopitelně vylil, vrátil bych se, ale pan doktor Ellinger rozhodnul, že se musím dostat do nemocnice a ta šance už se vrátit nebyla. Celá ta akce od vás nebyla moc domyšlená, vidíte. Já nevím. Bylo to nějaký zkrat nebo co? Já ten fotbal prostě nenávidím. Takže můj vlastní kluk nejenže pověsí kariéru na hřebík, ale ještě vykrade lékárnu a otráví 10 lidí. Kolik za to může dostat, co? No, já myslím, že bychom to mohli vyřešit takhle. Váš syn si vezme nářadí a opraví ty vypáčené dveře u lékárny. Za druhý omluví se spoluhráčům. A za třetí si spolu vy dva sednete a promluvíte si. A na závěr tady pan strážmistr chvíli počká a potom odloží případ pro nedostatek důkazů. Pane majore, tohle není správný postup. Ale, pane kolego, v naší práci neexistuje žádný ideální postup. A věřte mi, že postup, který navrhuji já, je dobrý. To je ta praxe. Sloužím vlasti. To je hezké, že ho nezavřou. Ale já ho roztrhnu jako hada. Ale netlačte na pilu, starosto. Jak to myslíte? No, zkuste se na ten váš fotbal podívat jako na zábavu. To snad není pravda. Tady si snad všichni myslí, že fotbal je jen pro srandu králíkům. Dobrá práce. Hlavně, že to všechno dobře dopadlo. Tak o tom, že jste se sem trepali až z Ostravy, kvůli také blbosti. V Ostravě se přece musí dělat zaujímavější věci. Mně se tady líbí čím dál tím víc. A dokonce uvažuji o tom, že v Ostravě to pověsím na hřebík a natrvalo se sem přestěhoval. Vážně? Takže se na kriminálce uvolní místo? Ano, to znamená, že se na kriminálce uvolní místo. Tak pánové, zdravím. Velká škoda, že tu není nikdo, koho by mohl pan major doporučit. Do organizace našich bezpečnostních sborů slovenské policie nic není. To určitě nie, ale do organizace vášho manšaftu ano. Co tím chcete říct, Ostrý? No, že teraz, keď vás ten váš bielučký Pelé opustil, je vás už len 10. 11. Uvidíme se na zápase, Ostrý. Už se nevím dočkat. Takže myslíte, že na něj nikdy nepřijdou? Prý ne, nejsou ty důkazy, nejsou. To jsou teda věci. Já stejně vím, kdo to udělal. Vážně? Feťáci. Viděla jsem to v televizi. Vykrádají lékárny a pak z toho vaří drogy. Klidně i z projímadla, je jim to jedno. No vidíte, na tom by mohlo něco být. No, bože, co nás ještě čeká?
Takže tohle je teda už rande? No, já bych řekl spíš milé setkání, no. Aha, škoda. Já myslela, že ta kytka je pro mě. Ježi, promiňte. Tak, prosím. Děkuju. No, takže gratis, pane majore. Děkujem, Tanda. Díky. Brázdu. Pojď dopredu! Pojď! Dopredu! Pojď! Dopredu! Dopredu! A teď to máme komplet. Když nám to minule tak nevyšlo. Ale stejně přiznám se vám, že já ty večeře se svíčkama moc nemusím. Tohle je pro mě pravá romantika. No, já bych spíš řekl, že obojí má něco do sebe. I když musím uznat, že ty klobásky jsou dneska výborný. A co ten výstup u vás? To bylo kvůli té trávě, co pěstujete? Podle našeho Tomáše je to prý nedovolená výroba omamných látek a šíření toxikománie. Bože, co on to všechno říkal, nevím. Každopádně mě prý zachránil před kriminálem a mohla jsem dostat až 8 let. Prosím vás, v dnešní době to já jednou kouřil na Silvestra a pak jsem měl pocit, že jsem Ježíš a chodím po vodě. A jak to dopadlo? Dobře, ten rybník byl zamrzlý. To já jsem měla problémy se spaním a teď spím nádherně. Jo? Ale kdybych vám náhodou začala tvrdit, že jsem panenka Maria, tak mě to řekněte a to taky nechám. Aspoň jeden čestnej. Kopíka! Kopíka! Kopíka!